Hej ho lidi, vítám vás v 5. partu mého let's play na hru Legacy of Kain Soul Reaver. V minulém partu jsme prošli utichlou katedrálou a zabili Zephona. No a teď máme na řadě dalšího bratra a to je Rahab. Zase to bude takový dvojpart, v prvním partu se dostaneme do podzemí, do hrobky Sarafanu. No a v dalším partu se pak podíváme na přímo Zephona a jeho území. Tak si teda vyslechneme starodávného boha, co nám chce říct. Fanony za slupy odhalují pradávné rouhání. Díky pohlcení Zephonovy duše můžeš nyní vstoupit tam, kde byla předtím tvá cesta zablokovaná. Takže musíme za kaňony na... Musíme jít za sloupy, kde jsou kaňony. To vám hned ukážu, kde to je. To znamená, že musíme jít do místnosti, nebo do oblasti, kde jsme s Kainem bojovali. Takže jdeme tady. Ano, naše obvyklé místo, kde vždy vycházíme z podsvětí. Tak, tady se resnu. Jdem. Tak. Tak jsme teda venku a jdeme teda do té místnosti, kde jsme bojovali s Kainem. Hop. On se z toho dostal, on tam byl zabodnutý. To jsem nevěděl, že se z toho můžou dostat. I ten je už resnutý. Dlouho se nezdržím. Tak. Ještě se vlastně můžeme zeptat Ariel, když už tam jdu kolem, tak se ještě optám Ariel. Jsem samozřejmě dal, protože tady jsou ty mříže. Tak, hop. Ano, dojít tu trvalo docela dlouho, takže jsem to mohl rovnou začít nahrávat tady, že? Ale co už. Tak. Tak dneska jsem dodaboval Raziela v Soul River 2. Teď mě čeká teda hodně dlouhé upravování, protože jak jsem se díval na ty zvukové soubory, tak mluví asi 90% hry on, nebo 80%. Prostě skoro celý zaplněný prostě audio track v Sony Vegasu. Tak, a teď se zeptám teda Ariel. Jako mrtvola v mělkém hrobě, zkaženost vystupuje na povrch. Za těmito sloupy znesvěcená oběť křičí v němotě svého pobouření. Tady životky naberu, tak i když vlastně mám plno. Tak a vlastně tady můžeme vylézt později, to jsme získali tu schopnost od Zephona. Takže můžeme lozit po stěnách, po určených stěnách, ne po všech. Tak, sakra ta kamera. No, co byste chtěli od PS1 hry, že? Tak, teď půjdeme tady, dveře samozřejmě, všechny jsou stejné. Tak a teď tady už jsme venku, vidíte, tady je vodopád, nevím kde, možná bych tam mohl přeskočit, tak tady to od něj vytahovat nebudu. Nepřítel, nenech se rušit, nepříteli, ani ty se nenech rušit, bych je měl zabíjet, ty za sebe mi, bych neměl tady zbraň. Bude cutscéna, mám pocit, až se tady vynořím. Kdysi neproniknutelně uzavřená starodávná hrobka Sarafanu, nyní spustošená nozgotským převratem. Její tajemství tu leží odhaleno. V dobách Voradora, staletí před stvořením Kaina, vedli sarafanští váleční kněží nemilosrdnou válku proti upířím kmenům Nozgotu. Povzbuzení spravedlností spáchali nevýslovné a nevybíravé činy násilí.
zabíjením mladých a stejně taky starých, zpustošili celou pokrevní linii v pouhých desítkách let. Nyní jejich těla leží zde, uchovaní v razi. A já jsem si všiml, nebo já o tom vím docela dlouho od vydání, že v těch cutscenách, když jsou tady nějaké dlouhé monology, tak já tam hodně dýchám, protože se musím nadechnout mezi těma větama a jde to tam slyšet, to nadechování. Což mě trochu štve, no ale co s tím udělám, že? Tak, tady máme save teda. Teď se dostaneme do sarafanské hrobky, což bude tady vevnitř. Tak hop. Tu máme i zbraně, ale zbytečné jí brát, když stejně tady zase budu muset projít. Ve spektrální sféře. Buď v pozoru, Razieli. Uvnitř leží zapomenutá historie. Poznej sám sebe. Ovšem. Může tě to zničit. Snad mě to teda nezničí. Protože teď je takový plot twist, se dozvíme. Ten on má strašně spíš jako... s druhým dílem. Navázání na druhý díl, tento plot twist. Tento zvrat. No, ten mi vysaje duši dřív než... No dobrý, nevysal. Zabil jsem ho. Tak, tady musím jít dovnitř. Musím odvrhnout kámen, teda odsunout někde tady. To bude asi tady, tady je ten kámen. Tady bude cutscena důležitá. Jakmile jsem odsunul kámen, tak vzdech hrobového vzduchu unikl z vnitřní komory. Nebyl jsem připraven na to, co leží za tímto prahem. Tyto hrobky, znesvěcené rakve sarafatských svědců, nesoucí jména mých bratrů a také mé. Ironie Kainova bezbožného činu se na mě řítí s drtivou silou odhalení. Nebyly mé ruce stejně krvavé, jako jsou tyto? Hůř, já prolil krev svých bratrů. Těchto druhů, jejichž znesvěcené hrobky, tu leží přede mnou. Ano, Razieli, byli jste sarafani. Narození stejnou silou, která téměř zničila vaši rasu. Před zrodem říše jste byli vybráni. Kain, mozgocký poustevník a samořečený vládce, vyplenil tuto hrobku a vyzvednul vás z těchto hrobek. Vdechnul svůj dar do vašich znesvěcených mrtvol a vzkřísil vás jako své vznešené syny. Jsme objevili tady naše hrobky. Původně jsme tedy byli lidé, sarafani, kteří bojovali proti upírům. A nakonec jsme se upíry sami stali, protože Kain znesvětil naše hrobky a udělal z nás sarafanů upíry. Takže to je ten zvrat, jako, že jsme byli sarafani, bojovali jsme proti upírům a nebyli jsme sami upíři. Teda byli potom, co z nás Kain upíry udělal. Takže teď by asi neznalý člověk nevěděl, co má dělat. Počkej, mě zajímá, jestli je něco nahoře. Takže nic. Co musíte udělat je... Půjdu tady bokem. Dáte přesunout do duchovní sféry a teď se tady propadliště tady stane z podlahy. Tak. No, jsme teda v podzemí, musíme se z něj dostat. Tady bude boss fight. Tady bude boss, který se nazývá Morlock, ale původně tady měl být boss náš další bratr Turel. A jak už tam vidím,
Už tam vidím vysávače, požírače duší, Soul Eatera. Tak já to skočím. Dobře, jak jsem ho zabil. Tak teď se tady setkáme s Morlokem, což je vlastně řadový nepřítel, kterého budeme potkávat později, ale tady se s ním setkáme poprvé. Zvěrče, neprliš. Taková oddanost tomu, kdo tě nechal hlídat na této přední stráži jako připoutaného psa. Daří se ti z těch zbytků, co ti hází? Tvé urážky ani z poloviny neoslabí utrpení tvé smrti. Kane už mě jednou zabil. Vidíš výsledek. Nemám se od tebe čeho víc bát. O, střílí. Tak, teď ho trochu zmasím. Teď ho... No už mi saje duší. Tak teď ho hodím do řeky. Silou stlačit a manipulovat prostorem. Soul Reaver je jako tvá symbiotická zbraň také vylepšen. Můžeš zaostřit a vrhat kouly kinetické energie, aby zasáhl předměty, které jsou mimo tvůj dosah. Tak nechtěl jsem přijít do řeky, ale tady do vody. No, jinak... Jinak jdeme dál teda. Musím tady odsunout čtverec krychly, co je tam. Tady se asi pak budu vracet, že? Tak já musím asi stejně tam jít, protože proč bych to jinak měl ničit. Jinak tady tímhle můžeme nepřátelé nabodávat. A nebo jim ubírat dřív, než se k ním přiblížíme. Docela užitečné na dálku. Tak, jinak ten Dabir, sakra, tam asi budu muset jít. Dabir Morlocka, to je trochu slabší, to uznávám, teda hlavně ta druhá replika. A tam moc vydolovat nešlo, bohužel, z toho člověka. Z bratrance. Je totiž Slovák a mu to česky dělá problém říct. Máš Reozar Midrashim. Tak. Teď se musím dostat asi nahoru. To je zeď, po které se dá lozit, dle mého odhadu. Jo. Tak a teď asi budu muset skákat po těchto... Po těchto sloupech, tak teď musím na ten, otoč se, ježiš, on se nechce otočit, tak tady odsunu krychly, tak a jdu nahoru, hop, jsem nahoře. Tak, tady můžu zase můžu trochu ubrat takhle. Počkat. No super, teď nemám zbraně jako zabít. Já mám tady pocit, že tady je uložení. Nemýlím se li? No mýlím se. Sakra, moc jsem teda neubral. Tenhle mi bude sát duši, takže na to štvu. O. Oh.
otevři. Dobrý. Já jdu asi špatně, tady nic není právě, to si pamatuju. To maximálně na glyfovou energii. Tak jsem měl jít přes to mříž, hold, no bohužel. Už mi sál duši. Tento korupnutý nepřítel. Tak tu je vlastně zbraň, nevadí, teď se stejně budu muset přesunout do duchovní sféry. Máme ducha nepřítele. No pojď. Jo, já můžu jít tak z dálky zničit, tak to je vlastně dobrý. Tu nezmůžu nic, já to musím zřejmě. Jo, já vím, co musím udělat. Teda myslím, musím tady tohle odsunout a pak se tu přesunout. Dobře, tak já se musím tady přesunout do této sféry. Nevýhoda to bude, že to budou dva turelimové a ty zabít není zrovna jednoduché. Jsou zrovna, a jo, je tu na jejich zabití něco. A zrovna tady, ježiš, to je. Vidíte, ti nejsou zrovna jednodušší zabít. Teď ale oni nebudou přímo u mě. Jo, jednou jsem porazil. Tak, vem to. Vem to. Dobrý, jsem teď ve výhodě. Ne, nesaju duši. No vlastně ten druhý se to objeví znovu, tak. Tak, posuň se. Nic si nejsem jistý, co mám udělat. Jo, vím, co mám udělat, bože. Musím umět ovládat, tak. Jo, počkej, tam se dá vyskočit. Aha, tak dobrý. Mně se tu vždycky resnou, to je takové zvláštní. Abych měl asi z čeho brát duše potom, kolik točím. Dobře, 20 minut. Přibližně. Tak, jsem tady. Naschledanou. Tak. Tak, to máme. To budu za chvilku u uložení, mám pocit. Tak. To bude rychlovka tady. Teď je tu loď, myslím, nebo něco takového. Ano, vidíte loď. Ona se změní, když změním dimenzi. Tak, ona se jakoby tam na konci zvětší, abych tam mohl doskočit. Tak, už jsem tu doskočil. Tak. Mám tu přímo uložení. Přemýšlím, jestli to teď neukončí ten pad, protože já jsem nějak moc rychlý. Až moc rychlý. No, uvidíme. Co tady bude ještě to? Pokračovat možná Rahaba, stihnu i v tomto partu. Není to jisté, je to velmi otazné.
Já nevím, kdy jsem začal natáčet, já mám pocit, že natáčím 20 minut, no. 20 minut. No, já chci natáčet půl hodiny minimálně, takže možná se k němu dostanu. Tak. Tak, tohle otevřu. Cože? Tak, možná musím přesně doprostřed. Přesně. Když si útočiště proti upíří hrozbě, tohle opatství bylo zatopeno povodní způsobenou touto zraněnou zemí. Fudjatel Rahab a jeho mláďata, devastování dokonce i slabými paprsky nozdotkého slunce, překonali svou zranitelnost vodou a vzdálili se od hladiny. Nyní obývají tyto trosky a plíží se v temnotách jejich stojatých hlubin. Tak, teď jsme se dostali do skákačkové pasáže této hry. Protože tady v této pasáži, nebo v tomto, u tohoto bose se nejvíce skáče. Ja, takže tady nebudou hádanky, ale spíš skoky, přesné skoky. A jelikož se má hra hodně blbou kameru, tak se zrovna neskáče úplně nejideálněji. Když jsem líznul nohama o to, tak. Tam bude jeden nepřítel, toho teda přišpendlím rovnou. On uskočil, bože. Už jsem ho chtěl přišpendlit tam. Tak to se mi nepovede. Tak on mi ubere dřív než já mu teda. Dobře. Tak to mi vyšlo. Tihle nepřátelé střílí, to je docela nevýhoda. A umí plavat dokonce, tak přišpendlený. Tak, jelikož já můžu střílet taky. Tak mám výhodu. Tak. Tak, myslím, že mám i tady. To máš. Střílej po něm. Zatím se mi daří. Já tu ani nepřátelé nezabijím, tyjo. Taková nevýhoda, teď budu mít trochu problémek. Protože teď je hodně těžká pasáž na skákání, tak. Po sloupech samozřejmě. Tak. Co mi podařilo. Tam tenhle je těžký sloup, protože je docela daleko. Tak, pak tam je nepřítel vzadu, ten po mně může střílet a schodit mě. Do háje. Na první pokus se mi to podařilo. To jsem dobrý. A budou horší tady skákačkové pasáže, tak ještě nemám vyhráno. Tak až se dostanu té pod vodu, tam potom bude trochu problém. Tak. Tak to obejdu. Tohoto obejdu. Ani koušou, tak pozor, ne? Teď se dostanu pod vodu. Tak. Pak tam budou velmi dvě těžké a u té druhé bude nejhorší to, že bych pak musel tady to opakovat celé. Jo, už jsem tady vlastně. Tak se musím dostat na tato mise, jestli se tak nazvat. No, já vím, že to tak nazývat nemůžu. A prostě tady je Rahabovo území, to je. Ono je krátké, ale na skákání těžké. Tak teď nevím, kde je ten kruh. Myslím, že tady. Nebo ne? A, tak jsem si spletl stranu. Tak, dobrý, teď se dostanu na stěnu.
Jinak dabingu Rahabady nejméně rozumět, protože jsem to nějak hodně teda... hodně zabstrahoval ten hlas. Tak, teď je velmi těžká pasáž. Tady musíte skočit na tyhle dřevěné podpěry. Jsou čtyři. Nejlépe to skákat tak nějak na kříž, abyste měli co nejvíc prostoru. No, nepodařilo se. Nevím, na jaký pokus to dám. Jak vy uvidíte stín té postavy, tak je nejlepší skočit. No, utíká, ten už mi problém dělat nebude. Tak. Super, skoč tady. Tak. Než dolezu nahoru, sakra, tam byl nepřítel. Po mě skočil. To jsem tu nezažil v téhle hře, že by na mě skákal. Jo, musím si vzít tohle vlastně. I když, určitě tam budou nepřátelé. Podařil se mi jeden ze čtyř. Druhý ze čtyř. Musíte mít v tom nějaký systém. Oh! Yes! Já ti ukážu. Ty, oni mi ubírají nějak hodně. Tady nesmím spadnout, protože tam sklouznu do té vody a to by byl teda hodně velký problém. Dobrý. Dobrý. Jsem na konci. Teď musím skočit v pořádku tam, jinak budu taky v koncích. Dobrý, protože bych pak musel celé to opakovat. No a teď musím, myslím... Počkat, není tu nic, OK, teď musím tam. To se mi taky musí podařit na první pokus tam doskočit. A vypadá to, že se mi to podaří. Teď musím tady za tohle zazvonit. Paráda. Tak to jsem rád. Tak jdeme teda za Rahabem, ale dřív než tam zajdu, tak si to uložím radši. Tak intro už můžu přepsat na Rahaba. Rahab. Tak, i když mi to moc k ničemu není, protože bych to stejně musel lézt znovu. No, tak musím do vody. Tak. OK. Je to teda hloubka, tyjo. Tak, no a tu je Rahab. To je místnost s Rahabem, ale jelikož jsem v duchovní sféře, tak ho nevidím. Tak, teď musíme tady vyskákat nahoru. Zase to nebude žádná sranda. Že mi kamera tady utíká do jiného směru. Tak. Ne, no super, tak to se mi nepodařilo. Naštěstí to nejhorší skákání mám za sebou. I když tenhle boss je docela lehký, tu ani nemůžete umřít. On vás, když vám ubere, tak vy tady vlastně skončíte tady a musíte vyskákat nahoru a znovu se resnout. Takže vlastně to je celá věda. Já jsem to dobře skočil. Ale tohle vás může naštvat, no, když vás zabije a musíte tohle skákat znovu, když se mi nedaří to ani vyskákat, sakra. Jinak v tom fightu budeme muset ničit skla. Nebo okna, aby tu proniklo sluneční záření a toho zabilo. Tak, dobře. Mě to přeskočí, to není možné. Vždycky u toho stejného, já když zmáčknu skok, tak mě to skočí dál než u těch jiných, protože tady mi to skočí vždycky přesně, to je nějaké automatické zachytávání, jakoby to, ale tady u toho mě to... Tak dobrý, teď to vyšlo. Že jsem dal křídla. Ne,
Tak znovu. Naštěstí tady jsem... Už hraje hudba od boss fightu. Dobré, teď se musí připravit. Dobře, a teď ještě víc. Ah, a jsem tady, tak se musím připravit na boj. Způsobil si se dobře svému okolí, pro jednoho dosti odcizenému. Nebo zbývaj se mi hrazili. To je z nás všech bych měl nejvíc zrespektovat cílu věnovanou překonat těch radic. Jen říkal, že přijdeš. Ty mluvíš s vrahem? Měl by se zlchy na druhou a jazyk. Co ti ještě řekl? Jem tě zdědíš. To v skutku udělám. Ale řekni mi předtím, než vytrhnu tvou duši z jejího místa. Víš, co jsme byli předtím, než nás Kane splodil? Lidé! Sarafani Rahabe, pravý opak všeho, v co jsme kdy věřili. Záleží na tom, byli jsme ztráceni, on nás zachránil. Zachránil nás? Před čím? Před námi samotnými. Tak, rychle, rychle. Sakra, jak se... Do prčic. Já nevím, jak se střílí do prčic. Jo, už vím. Nějak zvuky se mi bugují. Do prčic. Slyšeli jste to? Slyšíte tu? Mně se bugují. Jo. Mně se bugují zvuky, no. Nemám to jak spravit samozřejmě teď. Sakra. No jo. Jako hudba funguje? Tohle nespravím. Nevím, jak to je s dubbingem, jestli bude fungovat. A zase. Ani to nemusím skákat, protože jsem na tom pilíři, kde se znovu resnu, tak poslední okno. Uvidím, jak to se bude se zvukem v cutscene, no, jsem teda dost rozpačitý z toho. Ocením Rahabovy duše, jsi překonal svou někdejší zranitelnost vodou. Ponoření do vody už nebude rozpouštět tvé fyzické tělo a umožní ti plavat do oblastí, které byly dříve mimo tvůj dosah. Tak nefungují zvukové efekty. Dubbing funguje všechno. Ale i hudba. Ale nefungují zvukové efekty, no, tak to je docela na prd. Nevím, jak to dělám, možná to znovu natočím jen tu cutscénu a uložím. No nevím, uvidíte sami, jak to bude. Každopádně teď neslyším zvukové efekty, hlavně teda plavání, že? Tak můžeme plavat, získali jsme schopnost teda plavání od Rahaba. Ještě než ukončím part, tak se musím dostat do jedné oblasti, kde si vyzvedneme schopnost ohnivého rývru,
kterým můžeme pak zapalovat nepřátele, což je vlastně asi nejlepší schopnost celé hry. Zavírem do pasti vede jeskyní tunel na sever na území klanu tvého bratra Dmaha. Obdařen duší Jahaba, můžeš plavat ke vstupu, ke kterému se předtím nemohl dostat. Tak můžeme se dostat k Dmhovi, našemu dalšímu bratrovi. Neslyším ani kroky, no. Ale nás to není tak hrozné, v tak cíně to moc nechybělo teda. Tak musíme se dostat tam za to. Tak tam snad přeletím, nevím to jistě, tak radši zkusím takhle. A teď půjdu do vody. Tak, tady. Tak. Musíme, teda plavu si pro ten ohnivý rýr. Protože pak můžete s tím ohnivým rýrem střílet jako s tímhle, on je zapalí a zabije na jednu ránu, nepřátelé, takže to je velká výhoda, si myslím. Tak, teď se musíme přesunout do duchovní sféry, samozřejmě bez zvuku. Tak, teď mám pocit, že teď musíme zničit nějaké sklo. Sakra, toto je rozsáhle. Nepřátelé jsou samozřejmě tupí. Tady jo, tady musí mít. Tak. Dolů. Musí mít dvakrát dolů, mám pocit, takže ještě jednou půjdu dolů. Ten zvuk jde opravit jenom, když restartuju hru, ale to bych pak musel docházet strašně daleko od posledního save pointu, takže se mi nevyplatí vůbec. Tak, teď tady musím dolů. Snad jdu dobře. Tuším, jo, tam. Tak, pak to uložím teda. Tak. Tak a jsme u ohnivého riveru, co se nebude zvukový efekt, jak se ten ohnivý river vytvoří. Ale co už? Jo, tady nejde nějaká smyčka. Dobrý. Tak, galvanizujeme river. Tato elementární výheň je naladěna na energii souly riveru. Jakmile ho pokřtíš v tomto prvotním ohni, tak může pak být naplněn ohněm kdykoliv v budoucnu. Tak. Máme teda ohnivý river. Můžeme tím likvidovat na jednu ránu všechny nepřátele, takže máme ultimátní zbraň, ale jednou ránou pokud jenom zapálíme. Pokud budeme bojovat, tak nedáme na ránu. A pokud nám uberou, tak samozřejmě zmizí a ten ohnivý river můžeme vytvořit jen tak, že prostě přejdeme přes nějaký ohni, přes nějaký ohníček. No. Takže teď to uložím. Sakra. Rahab 2 napíšu. Ne? Tak, příštím partu se tedy podíváme na Dmaha. Uvidíme, jestli ho dám teda na partu. Jsem chtěl na dva party natočit tady Rahaba, ale bohužel to vyšlo na jeden, nebo bohu dík, že? Pro ty, co by vydělávali z YouTube, tak to je bohužel, protože by vydělali dvakrát méně, že ano. Načež já z YouTube nevydělávám, takže mě to je celkem fuk. Takže to by bylo pro tento part tedy úplně všechno. Je mi líto, že se na konci zabugoval zvuk, ale s tím já nic neudělám. No a v příštím partu, čau.